si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Film o dramatickém osídlování českého pohraničí. Historický příběh z dob národního obrození na Slovensku. Nebo komedii o náročné přepravě nadměrného nákladu. Ves v pohraničí, Mět i nej cesty, anebo Poprask na silnici E4. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.